Pičku, Stuarte! Sakra, Terkle, to můžeš být takhle pozdě rejmo? Jsme na táboře. Jo, to je výborná věc. Sám tambořím tamhle u rybníka. Jde o to, že... Došel mi fernet a bez fernetu žádný úhoře prostě nechytíš, jo? Musíš mi pomoct. Správně, námořníku, o to jsem tady. Nemohl bys mě vzít do města. Sorry, ale překáží mi basa na mlíko, jak vidíš. Nemůžeš jí sundat. Proč se nás zbráznil ses a do čeho si dám ten fernet? Kdybys moped tlačil, mohli bychom jít spolu, třeba já... To by mi zavřeli krám. Můj učitel mě chce zabít a... Jo, nikdy nespíš zapomínat na domácí úkoly. Měj se! Ahoj! Úhořů slabá stránka i mýho mopedu. Já! Jako fernet.